Víte, jaká je definice šílenství? Nevím. Myslet si, že Cloud umí dobře střílet. Ha! Děkuji, Hajmanec, vole. Taky tě mám rád. Že to dostáváš důchod? Tak hele ty, 13 leták. Ještě jednou uslyším nějakou narážku na svůj poměrně v pohodě věk, ty vole. Poměrně v pohodě věk, ty vole. What? Taky normálně vezmu a vyhodím tě z tohohle toho streamu a hodím tě někam k D-Technovi třeba, vole, jo. A ta hudba spojí všechny lidi. Byl jsi napálen. Byl jsi napálen. Napálen. Teď dělej. Jak funguje cena krypta? Každý den se Musk svlíkne do naha a položí si na svůj veliký bílej pen minci. A podle toho, kam ta mince pak spadne, tak tam se srovná ta cena toho krypta, jo. A takhle se to děje každý den a proto ten graf vypadá nějak takhle prostě, jo. Yes. Kam já jsem tak dobrý hráč, že občas překvapím i sám sebe. Neposílejte to Pavlovi hlavně. Pojď sem! Ne! Vážně? První komentář je i v Čech Cloud Cizzy z Vývon Zulu. Děláte si ze mě. Jako fakt ty vole prostě, jo. Ježišmarja, to jo. Utečem do Paříže, přesně tak. Můžeme se tam lákit gumovýma p***ma, ty vole, let's go. Ah, gumová challenge. To zní jako pořádný content na YouTube, ty jo. God bless Bob Marley, ty vole. Jste za hlubo to byla? Easy! Nice. Budu moderátor jenom. Vítám vás u dalšího dílu no. Divokých Budu vaším moderátorem, no, ty vole. Draž hubu kraftím, vole. Ahoj, chtěl jsem se zeptat, kdy se zbavíte strašné ozvěny, jinak moc děkuji za tvé reakce na YouTube. Velmi mě to baví. Poznává nějaký lidi a tohleto. Takže mám pojďovaný, pojď. Gabi, jdeš do školy. Já streamuju. Ježišmarja. Gabi, můžeš, ale jdete vany. Ráno jdeš do školy. Mami. Taky ti tady poslouchá hodně lidí. Ježiš, to je content. That's pretty true. No, stejně nevím, nesem z... 12 seconds later. Prostě jde nedělala v Paříži, nebo co nedělala jenom v Paříži. Jo, takže lízali jsme si. Ale jsem hodná a nevytahuju zásadní věci, jo. To by mě teda kámo zajímalo, co by mohlo být zajímavější než tohle, jako v tenhle moment prostě, jo. Jakože to se doma nedokážu představit prostě už teďko, jako jo. Jako fakt ty vole, prostě jako. A mě včera Piráti kontaktovali s tím, že by chtěli, abych byl jejich frontrunner kvůli tomu, že chtějí do Evropského parlamentu s novým e-sportovým zákonem. Chtějí dát ty samý práva e-sportovým atletům jako mají sportovci. Což teda je jako docela hustá záležitost. Ze 100% si myslím, že letošní volby budou velmi zajímavé na Twitchi. Super, let's go. Ty, tak já mech, tady je hrozně moc, ale všude, ty jo. Tak. To si děláš. On mi hodil do toho baráku Nate. Yes. Když řekneš Vojtěchovi, že to je smrt, tak taky se na tebe sesypou lidi prostě. Když teda možná s tebou budou souhlasit zrovna. Kdo reálně na Slovensku má přes 1000 subů, kromě Resta? Ne. Maťo? Je tam někdo ještě jiný? A Satoru taky? Michal Average, haha, určitě. Tak určitě. Z toho podle mě jako jeden z nich je jeho máma. Jedna ta holka, tak píchala úplně každýho týpka, který ho potkala. Ano, spala i se mnou. No, I don't think so. Prostě jo, to už je hrozně dlouho. A já si vybavuju, druhý den potom, co jsme tam potkal na baru, tak jsem přeslechl jejich diskuzi. A ta diskuze pokračovala nějak v tom, že ona řekla větu, čím víc píchám si nejma, tak tím víc tě miluju. Co? Já jsem prostě asi úplnej blázen, ty vole, ale fakt, že mě kdykoliv se odkázíme z Hornbachu, tak já mám narvaný košík kytek, jo. Já když jsem procházel s tím košíkem, tak jsem vypadal jako úplnej blázen prostě, tam byla kytka, takovou hnojivo. What is it you desire? Potřebuji víc sabů. Pusinky, stojte, jo. Aha, já tam mám prostě to jako bohle nepotřebuju. Jeho random týpka, co má 5K diváků. Předplatné o 499. OK. Takže ono tím pádem to je opravdu zatím u nás není spuštěný. You smart. Takže fakt jenom lidi, co jsou v Turecku a mají tureckou kartu. WTF, ty vole. Tak to u nich funguje tím způsobem. Aha. Víte, jak to poznáte, že to u nich spustili? Přesně takhle, ty vole.
Tak to je samozřejmě trošku jako by jiný level, potom najednou tohle, to je hustý, jo. Já jsem v Ostravě a tam je to úplně v pohodě. A tak jako samozřejmě, protože v Ostravě přes ten kous není nic vidět, že jo. Very good weather. Já musím toho normálně nechat, ty vole, já toho musím nechat. Tak, já jdu zjít tu kůře teďko. Třeba lidi dneska nemají maturitu, tak podle mě strašně vypovídá jenom o tom, jak jsou lidi úplní zabednenci. Protože to, že máš nebo nemáš maturitu, tak je absolutně nevypovídající o tom, jaké máš skvělé věci, jo. Prostě to, že máš maturitu, tak je akorát papír na to, že máš maturitu. A to je všechno prostě. Neznamená to vlastně vůbec nic. A few inches later. Ne! By to kámo fakt jenom chtělo tyhle nějaký šípy, no. Protože já už jsem tyhle... Počkej. Day 2. Tak. Zdravím usmívající se smiley. Korzaj, ty jsi taková p***. Teď jsem se fakt jako lék, jo. Takže fakt lék normálně. Na ústře máš granáty. Všli ty, že jsou granáty. I'm kinda retarded. Aha. Tak ona pořád natáčí nějaký story timey, proč by jednou nemohl... Já si píše s někým i, protože je měká chat. Ježišmarja. A jo, špatný to, špatná díra. That's what she said. Kámo, to se děláte p***. What the fuck? No to k***. Bacha. To prdele. No, já jsem tady v pasti mezi dvouma schodama, myslím. Hele, pojď zpátky, a tady jsou schody. No, týpek má tady zlatý ještě. Prtele. Roberto, musí být profesionál na tyhle hry. Jakoby, jak to říct teď, nějak slušně, jako validně, abys to pochopil, jo? Jako, aby si pochopili čumíky, you have to become one with the čumík. Ty se každému směješ a přitom se sám škaredej plešatý ještě k tomu panic. Hele, dole sedí moje žena, můžeš si tu jí říct. Jsem plešatý, protože jsem vybral, že jsem plešatý, já jsem upravený. A to, že jsem škaredej, akorát znamená, že tě nemůžu omrdat do prdele, ty kretén. A buď rád, vole, protože by to nebylo úplně příjemný, ty vole. Tak, můžeme jít dál. What? Oh no. Jasně. Ale čo sa týka toho, čo vidíte na videu, obidva telefony sú skoro to. Chce na to vystať, všichni to poučil na streamech, rozumiem, hajzete, ty vole. Takže když všichni znásilně nějakou typku, tak já se mám předat prostě, ty vole. Mám si vzít tu jednu díru, která je ještě volná, ty vole, a narvat tam svůj veliký černý út prostě a hodit to tam. Co to je za logiku tohleto, že to všichni to udělali prostě, ty jo. Takže tahle ta hra je literárně o tom, že já prostě vysávám sliz. Potom ten sliz krmím, aby z nich padaly hovna a ty hovna prodávám za peníze a sbírám z toho matro. Okej, neuvěřitelný titul, ty vole. Jo, chápu, takže dneska je zeměná jak streamer zase. Tak bych se kam možná udělal, já se můžu dát pomeranč. Pojď sem, hajzle. Jsem very unique. Okej, to je insane. Inches later. Baví mě to jinak overall, baví mě to daleko víc než včera teda teďko. Beru to zpátky, je to úplná sračka prostě, jo. Jako nechápu, jak můžou lidi hrát hry od Ubisoftu. Fakt, ty vole, je prostě Far Cry, jako jo. Cože? Petře, tady máš 50 korun a udělej mi radost. Poplácej se pořádně po pleši a ukaž kotníky GHYPER. Zbytek po streamu. To je zrovna můj velký subdonator tohleto. Zmrtvý, že mu nemůžu říct ne. To ti zase prostě ukazuje, já nevím, hrozně moc věcí, jo. A to je kvéčko, pravá... Ne, tak je člověk, že nemám ještě asi odemknutý, no. Jdem lovit ryby. Byl jsem mega sus, dej tomu permu normálně. Tvoje máma je mega sus. Fakt jenom jde pořád, jako už fakt. A snaží se spatřit svoji oběť. Jako obvykle se jedná o velice dlouholetou, trpělivou práci. A jsem zvědavej, jestli někde někoho potkáme, ty vole, jo. Jsou to akorát nějací psy, kteří utíkají před mým brutálním lukem. Ha! To je strom. Ha, divuča!
Dobrý, všechno je podle plánu. Tady. Ahoj holky, můžu ty holky jít se mnou? Tak ne, no. Ten je velký, ty vole. Kdy začíná mi takovej pocit, že jsem jako jediný člověk, který je normální, no. Not this time. Jakože opravdu bez prdele, prostě potřebuje se ráno zbudit, pít se proběhnout, jít makat. Já jsem teď třeba na 4 dny, jsem vypustil běhání a fakt se připadám úplně hrozně, ty jo. Dneska se budu proběhnout hnedka potom, ty vole, co skončí hokej. To Ježiš. Kde se tam vzal ten defender do ten medvěd tam? To je akorát, to zajímá? Toto je Biomutant for beta testing. A teďka mě jako zajímá, okej, okay, dobře. Přátelé, kteří nedávno hráli Agraelus. Ha, ty vole. Dává se a ještě jednou. Dobrý, v pořádku. Aha, dobrý, jsem ultra ještě jednou, tak, dobrý jo. Pořádku. Čete, co to je? Nevím. Čete, to je kráva. Let's go. Tak když ty vole všichni mají vizuální, tak proč nemůžeme jít prostě ty vole tak proplešatý streamery třeba v tomto tom. Ten tam je to viditelně postižený. Kironete, víš, že ti můžu vzít to VIP? Okej. Okay. Budu jako tady třít svojí pleš o ten mikrofon, dokud mi nedáte follow. Ah, nezvládám. Shit. Boring. Koukáte, já jedem vpadu, jo, vpadu jedem. Všechno naprosto v pohodě. Absolutně žádná bouračka, jo. Ne! Kámen, pozor. Ne! Nenechte se vyprovokovat. Dobrý. Všechno je podle plánu, jo. Všechno je čete podle plánu. Zatím nevidím. Nic by nás zastavilo. Ne, pomoc! Kámo, ta hra si ze mě fakt normálně dělá prdel, ty jo. Proč nemůže být černej? Halo? Jako, do hajzlu. Když už jsem fury, tak proč bych, no dobře, to je jedno. Já si pamatuju, že se jednoho týpka zeptali na festivalu fantazie, na orientaci a on jim řekl severozápad. What the f***? A normálně celá fronta, která byla za ním, tak lehla smíchy prostě. Protože týpek byl opilej jak a normálně nepochopil jako otázku, jo. To byla fakt věc. Okay. Zjistili jsme velice zásadní věc a to je to, že luk není úplně ideální zbraň na nosorožce. A já tady rovnou jako v tenhle ten moment udělám tohletu. Really? Tak hele, pojďte sem. Tak jako takticky slidnu dolů, jo? Ok, to bylo možná ještě moc taktický tohle. Kamo, to je leknín. Hele chlapi, já si... Au, tohle je ona? Tak já mám tady hodně velký kapr. Ne, pomoc! Easy. Takže, tudy, takhle. Vidím, že se docela... But why? ...snažíš. A dost. Prostě a pak se otázka. Počkej, já jsem stál vintage porn. Viděl jsem to správně. Vintage I'm a happy man! 16mm kotouč s kyrarským snímkem Himalájeb. Třetí díl. Projete ho. Hrají Sharma Salsa a dořeti do huby. Okej. Okay. Tady je vidět, že to je to překladá s láskou, jako jo. Literary nikdo z mýho týmu nefunguje. Literary no fuck one prostě, jo. To je najednou Vojta včera, ty vole Vojta má ku... streamu, jdeme tam všichni a teďko najednou celý Twitch se úplně zblázní, ty vole, všichni moje moderátoři normálně udělají f***ky pípolív, ty vole. Viděl jsi film El Camino, ještě pořád ne. A nikdo se nedokomunikuje prostě jo. Já tady volám Hajzetovi, říkám, nemůžu, jsem uvojte na streamu, říkám ty p***. Tak jako co se tady potom jako má dít prostě jo. To je normálně gravitace slunce jo. Prostě Vojta něco udělá a najednou všichni udělají pff. Takhle jo, jako fakt s tím se nedá podle mě jako by nic jiného dělat, jo. Nicméně chápu to. Čím se natíráš pleš? Zeptej se tvojí mámy. Skvělý. Perfektní. Super, ty vole. Vezmu do pěšky klidně. To je zvíře jako no.
Jsou to kámotka, jsou to strašní krávy. Jakože fakt to jsou strašní krávy, ty psy. Nějaký radek u stimatory tam. Hele, nejlepší je vyhodnit se na záchodě před tím, než půjdeš. Na školním. Protože pokud to zvládneš, tak už ti to bude pak úplně jedno. Co to je tramvaj? To je šalená, akorát lepší. Na krásný výhled. Já se tam musím přiznat, že tak jsem dostal invite na novej partnerský Discord League of Legends. A můžu vám říct, že to je zhovadělosti, které nás čekají do konce tohoto roku. To je úplně nepopsatelný, jo, že Viego oproti tomu vypadá ty vole jak úplně čamp prostě pro děti, jako jo, že fakt jsem jakoby zvědavý, jak tohle to jakoby lidi vezmou, protože to se možná ty vole fakt zahraju lolku i já, jo. Vážně? Petře, to je na tebe, kámo. No to slyším do p***y, no ty vole. Nejvtipnější na tom je to, že prostě Rady věděl, že na to budu reagovat taky, tak mě normálně pozdravil ve svojí reakci prostě, jo. Jako to je fakt crossover zase jak p***a tohle, jo. Možná, že kdy uděláme ten gay stream s Vojtěchem prostě, no. Třeba taký plán, ty vole. Vezeme výzivku, sedneme si k Vojtovi do pokoje a prostě budeme si tam na sebe malovat suby a bude klid prostě, jo. To bylo takové jako all gay stream. Jediný poslední způsob, jak vyrvat ty vole nějaký suby. Je to na otázku, jestli by se pak někdo jako prodloužil. No tak mě zabejte, ty vole. Let's go. Kámo, jestli tohle je in-game hudba, tak to je úplně perfektní.